Vím já. Jak tě najít? Jsi nebyl v kuchyni ve špačce? Ne. Ach jo. No ty sedáš. Já jsem zapomněl. Prosím. Viktore. Co je? Chlásy. Co je? No já ty ty kapesníky. Na co? Na co asi? Na co? Nejdu to jaký idioté. Dělej, prostě, já si nechci sedět. Dínao. To se vám učí tou rukou. Víš, prosím. Vím já. Vy horko. To je horko. Mě není horko, já sedím u okna. Aspoň kapesník si kryple. Dělej. Ale prosím. Já to tady hodím tu ruku. Máš zákaz, zůstaneš na záchodě. Ale když nechám. Kapesník. Ty nevíš, že jsou kapesníky. Počkej. Co je? Nejsem její bratr.